Ahoj, zdravíme z naší domácí karantény a chtěla bych všem popřát pevný nervy, protože myslím si, že nás to testuje úplně ve všech možných způsobech, ať už je to soužití nebo nějaké omezování vlastní svobody a tak dále. A mě osobně v té karanténě pomáhá držet si určitý denní režim, takže se snažím dopoledne cvičit, odpoledne si jít na procházku, a samozřejmě do prostředí, kde nejsou lidi, takže nejspíš tady za barák nebo někam do lesa. Nicméně snažím se ty dny naplnit vždycky nějakým úkolem, kdy v domácnosti si třeba něco udělám nebo se věnuju nějakému projektu, který jsem dlouho oddalovala. A myslím si, že je to takový čas hold na to splnit si resty, uklidit si domácnost, posílit ducha i svoje tělo, aby jsme byli na ten nový život po koroně připravení. Tak se držte.